Takže kreatin. Ten suplement, o kterém všichni mluví, ale polovina z našich babiček si myslí, že je to nějaký anabolický steroid pro kulturisty. Hele, jako trenérka vám povím pravdu. Kreatin není žádná scary chemie. Vaše tělo ho vyrábí přirozeně každý den. Kreatin Max 1000 od značky Maxwin je vlastně jako espresso pro vaše svaly. Akorát bez toho třesu rukou a existenciální krizí o půlnoci. 1000 mg čistého kreatinu v každé tabletě znamená víc síly, rychlejší regeneraci, lepší výkon, větší svalovou hmotu a rychlejší obnovu ATP. Plus bonus, kreatin pomáhá i vašemu mozku, že budete silnější a chytřejší, takže je to win-win situace. A nejlepší na tom je, že to opravdu není žádná voodoo magie. Vaše tělo si ho přirozeně vyrábí, my mu jen dáváme takový VIP upgrade. A dávkování těchto tablet je super jednoduché. 6 tablet den tréninkový a 3 tablety v netréninkový den. Takže pokud toužíte využít tyto všechny benefity, tak si určitě pořiďte tyto tabletky od Maxwinu.